Co nového přinesl uplynulý týden v biznise? Američané v úterý ve volbách do kongresu rozhodovali, jak bude na příští dva roky vypadat rozložení moci v jejich zemi. Po 8 letech získají většinu ve sněmovně reprezentantů demokraté, republikánům se však podařilo udržet kontrolu nad senátem. Sám prezident Donald Trump výsledek označil za úspěch, nicméně již se nebude moci o kongres plně opřít. Míra nezaměstnanosti v říjnu klesla na úroveň 2,8%, což je nejnižší úroveň za posledních více než 22 let. Naposledy byla míra nezaměstnanosti v Česku nižší v červnu roku 1996, kdy odpovídala úrovni 2,7%. Německá automobilka Volkswagen plánuje výstavbu nového závodu pro značku Škoda mimo Českou republiku. Ve hře jsou podle německého listu Handelsblatt Bulharsko nebo Turecko. Dozorčí rada koncernu by o výstavbě závodu mohla rozhodnout již příští týden. Další zajímavé zprávy si přečtete v týdenním souhrnu na peak.cz.